všichni. Vítám vás u dnešního hodně speciálního videa. Hodně, až bych řekla, jako intimního videa, který jsem vůbec nechtěla točit a zpočátku jsem byla jako hodně razantně proti. Nicméně, protože jste mě bombardovali dotazama a neustále prostě už do poměrně dlouhou dobu jste mi psali, že prostě vám to musím říct a mám říct a že prostě mám udělat video. Já jsem původně chtěla psát článek. Nicméně pak jsem si řekla, že bude asi jako jednodušší a pro vás asi i přínosnější natočit to na video, protože prostě to bude lepší. Tak, dostaneme se teda k tomu, o čem to video bude. Tohleto video je video o hubnutí nebo o mojí cestě k nějaké nižší váze. Já už předem vím, že prostě se najdou určitě různí odpůrci a kritici, kteří budou jako různě komentovat a tak dál. Je mi to v podstatě jedno, protože já jsem maximálně spokojená sama se sebou i s tím, co jsem dokázala a je mi prostě fajn. A myslím si, že jakoby je určitě vhodný, nebo spíš až nutný tady říct, že v žádném případě tohle video není recept na nějaké hubnutí. Není to žádný doporučení, jak byste měli hubnout nebo jak byste měli snížit svoji váhu. Než se dostanu teda k tomu, jakým způsobem nebo za jak dlouho a takový ty různý poměrně důležité informace, tak asi začnu nějakým úvodem, co bych tady chtěla říct, vlastně proč a nač a jak jsem se k tomu dostala a co mi vlastně pomohlo a tak dále. Tak asi nejdřív bych měla říct to, že jsem člověk, který se zajímá už mnoho let o zdravou výživu. Nejsem člověk, který by prostě vyhledával věci, které třeba vyhledávají jiný, jako, jak bych to řekla, naši našinci. Prostě nejsem úplně takový ten klasický český člověk. I mám jako dojem, že nějaké moje geny musí být úplně někde jako mimo, protože já třeba vůbec nevyhledávám českou kuchyni a miluju vařit. Já, to je prostě můj ohromný koníček, ale moje kuchyně už mnoho let se stává prostě z lehkých jídel. Samozřejmě, že třeba občas výjimečně i té rodině uvařím nějakou klasiku, ale nemám to ráda, nepreferuju to, nedělá mi to dobře, nejím to. A když už to jím, tak to jím fakt jednou za rok prostě a jsou to věci, které jsou úplně jakoby mimořádné. A já hodně ráda vařím prostě lehkou kuchyně, nějakou středomořskou nebo teda ty středozemní lehký kuchyně, ať už je to prostě Francie, Itálie, Řecko, Thajsko, prostě všechny různý typy kuchyní, kde prostě nejsou vomáčky, knedlíky, není tam nic jako zahušťovaného a tak dál. No a ač jsem zvyklá na tuhletu kuchyni, tak jsem nikdy v životě nebyla hubená, opravdu nikdy. Vždycky jsem byla prostě kus ženský, už od malinka, nebylo to tím, že bych se ládovala dortem nebo něčím, ale prostě mám takovou stavbu těla a byla jsem vždycky silnější. Byla jsem silnější i v dobách, kdy jsem prostě sportovala, kdy jsem dělala spoustu věcí. Takže jakoby rozhodně jsem zastáncem toho, že to opravdu není o tom, že prostě všichni, kteří jsou trochu při těle, takže jako, když to řeknu fakt takhle úplně hnusně, že prostě žerou hamburgery a bramburky a pijou kolu. Já prostě nepiju nic jiného než vodu. Když si dám jako džus namíchaný s vodou, tak to už je, zaprvé jsem to teda teď hodně dlouho neměla, ale to už je co říct. Nepiju vůbec žádný sladký limonády, nepiju pivo, jediné, co teda miluji, je víno, teď ho teda dlouho už nepiju, ale to jsou všechno věci, které jsem si dala samozřejmě občas. Nejím vůbec knedlíky, vomáčky prostě, nejím český jídla, nejím hamburgery, samozřejmě, že taky bylo období, kdy jsem si sem tam nějaký prostě za odměnu v podstatě dala, ale rozhodně nejsem typ, který by vyhledával fast foody a prostě zaskočil na hambáče někam a na hranolky. Já to miluju, ale nejím to. Jo, už to nejím fakt hrozně moc let a strašně se jakoby na tom zakládám, že to chci vědět, co jim, co to moje tělo jakoby do sebe dostává. Takže to jsem chtěla říct na úvod, protože já mám prostě zdravou stravu ráda, já s ním fakt nemám problém, nikdy jsem problém neměla, prostě nemám to tak, že bych si řekla fuj, zelenina je hnusná, nebo já naopak jako ty věci miluju a myslím si, že umím velice dobře připravit.
A nejsou to jakoby běžný, úplně standardní věci, ale jsou to prostě takové ty věci, které opravdu najdete ve zdraví výživě a je to, já nevím, od pohanky, kuskusu, bulguru, po různý prostě adzuky, fazole, různý klíčky. Prostě já ty věci mám ráda a myslím si, že jakoby strašně záleží na tom, jak je upravíte. To je to nejpodstatnější. Takže co tím chci říct, vlastně když jsem začínala hubnout teďkon, tak jsem skončila někde na velikosti 48 i 50. Bylo to hodně zapříčiněné tím, že já jsem měla před dvěma a něco lety jsem měla velmi vážné zdravotní potíže, něco v mém životě se opravdu tragického přihodilo a já jsem hodně prostě přibrala. Moje tělo absolutně nereagovalo na cokoliv, co jsem dělala, prostě nějaká zdravá strava mu byla ukradená. Prostě ať jsem, já nevím, cvičila prostě a tančila a dělala jsem latinu a zumbu a prostě jogu a pilates a já nevím co všechno, tak se to tělo absolutně jako odmítalo tomu přizpůsobit a říct si tak, dělej, makej, budeš prostě zase jakoby ve formě. No a díky tomuhle samozřejmě já jsem cítila, že potřebuju něco fakt jakoby zásadního, nějaký životní, jakoby v podstatě i mezní, kdy prostě se něco stane. A já jsem věděla, že to nemá smysl lámat, jo? Já nejsem člověk jako ano, lámu hodně věci taky přes koleno, ale věděla jsem, že tohle není věc, která by šla zlomit. A i když jsem prostě měla různý, já nevím, stravu různý prostě od havlíčka, kdysi cosi, mě fakt vůbec nic nepomáhalo, nedokázala jsem prostě zhubnout. Protože samozřejmě člověk, který je zvyklý jíst českou kuchyni a dá si prostě rád knedlíky a buček a zapije to kolou nebo pivíčkem a prostě je zvyklý na tyhle ty věci, tak v podstatě, když přijdete na racionální stravu, tak okamžitě začnete hubnout. Ale člověk, který ty kila má navíc, ale už jí tu racionální stravu mnoho let, tak jako jemu to nepomůže, protože on jí pořád. Takže se něco jako někde musí stát a někde se něco musí zlomit, aby prostě ten organismus začal fungovat jinak. A nebudu vám tady zastírat, jaká jsem hvězda největší, že jsem si prostě ze dne na den tady vymyslela něco a zhubla jsem. Použila jsem prostě berličku, potřebovala jsem nutně nějakou berličku a přemýšlela jsem prostě, co mám dělat, protože jsem fakt z toho, nechci říct, že jsem byla nešťastná, já vlastně, když jsem zakládala svůj blog, tak jsem skutečně měla velikost 48. A smířila jsem se s tím, prostě jsem to brala, je to můj život. Já jsem fakt neměla problém, že mi to mnoho z vás jako píše, ale já jsem se cítila prostě krásně, já jsem se cítila sexy, cítila jsem se prostě chtěná a žádoucí a hezká a prostě neměla jsem problém s tím, že bych řekla prostě je, já sebe nic neseženu, nebo je, že já vypadám. Já prostě mám samo sebe ráda, já prostě miluju svoje tělo takový, jaký je a ano, jako vadilo mi, že třeba je, já nevím, jo, že se nevejdu sem a nevejdu se tam, ale já jsem to brala jako novou cestu prostě, viděla jsem, že to tak je a viděla jsem, že přijde okamžik, kdy si řeknu tak, teď prostě něco musí nastat v tom životě a chci zase zpátky do té své původní velikosti, abych se jako by dala dokupy. A ten okamžik prostě přišel a já jsem to opravdu cítila, jako teď to cítím takhle, teď to prostě bude a teď chci začít. A myslím si, že tohle je hodně důležitý, abyste to jako by nelámali přes kolno, neřekli si prostě, jasně, když tam jsou zdravotní potíže, já jsem zdravotní potíže fakt neměla žádný. Jediný, co jsem jakoby potom cítila, bylo u jídla. Že i když jsem opravdu snědla třeba něco, co běžně nejím, že já třeba nesmažím vůbec pokrmy, nejím smažený věci a takovýhle, tak samozřejmě pak, když jsem si jednou za čas něco dala, a to nemám na mysli takový ty prasárny typu smažený se smaženým, jo? Třeba hranolky se sýrem, nebo prostě to by mě zabilo. Jako fakt tohleto, kdybych si dala, tak mám kolaps nějaký, že můj žaludek to jako není schopný už pojmout. Ale třeba jsem si dala pak občas, že přijela jsem k našim jednou za rok, prostě udělali řízky, jak jsem si dala řízek. Mě bylo tak strašně zle, jak prostě ten žaludek to jako by už nebylo schopný zvládat. Že jsem si říkala, musím fakt jako by v tom těle něco udělat, nějakou zásadní změnu, aby se prostě něco stalo. No a ta změna přišla. Ještě bych měla asi vložit vsuvku, že bych vám asi doporučila si udělat nějaký velký kafe nebo velký čaj. Protože já to neumím říct jako za 5 minut. Takže očekávajte, že to video bude relativně dlouhý, pokud vás to nezajímá, vypněte to, prostě jako vykašlete se na mě. Ale neumím to říct prostě během 3 minut se vám tady takhle jako šup šup, udělala jsem tohle nazdar. Jako jo. Takže bude takový trošku jako víc povídací to video, ale myslím si, že to je to, co jste po mně chtěli. A nemá smysl vám říkat, jo, zhubla jsem tolik, takovýhle míry, takováhle váha a nazdar, mějte se pěkně. Tak, já se teda vrátím k tématu. Teď jsem úplně si přetrhla něj safra. Jo,
Takže prostě přišlo období, kde jsem si říkala, tak teď už cítím, že se musí v tom životě jakoby něco stát, že chci zpátky na tu původní váhu, že jakoby cítím, že to nějakým způsobem půjde. Berlička. Berlička byla v podobě takového protein, já moc nerada jako používám slovo dieta, jo, protože dieta je pro mě něco, co prostě já mám za sebou asi stovky diet z doby ještě, že jo, když jsem byla náctiletá, nebo prostě těsně kolem dvacítky, milion různých diet, všeho možného. Mám za sebou jako proteinovou dietu, v podstatě je taky jako pro mě, já tomu říkám systém stravování, je takový proteinový systém stravování. A ten mi nesmírně pomohl v tom za prvé zhubnout a za druhý uvědomit si ještě víc, než už jsem to já měla, který ty potraviny vlastně já tomu tělu dávám a který ty potraviny dělají mému tělu dobře a který ne. Což ne, že bych to jako předtím úplně nevěděla, ale tohle to mě vlastně jakoby dostalo do fáze, kdy já jsem si uvědomila, že některé potraviny jsou pro mě tělo úplně jako zbytečný. A já třeba dřív jsem si nedovedla představit prostě dát si latte, jako kafe samozřejmě třeba z otučeného mlíka, nebo prostě neudělat si to kafe s dobrým polotučným. Polotučný jsem nepila nikdy, to je takový, ano je výborný, ale jako prostě je polotučný. A třeba jsem z polotučního mlíka. Nebo nedovedla jsem si představit některé věci třeba neuvařit s máslem, ač jsem se mu hodně, hodně vyhýbala, tak třeba nedat do něčeho máslo, jo, nebo nedat si, já nevím, občas k večeři třeba chleba nějaký tmavý celozrnej nebo pečivo, protože já bílý pečivo už nejím jako mnoho let. Samozřejmě občas se stalo, že jsme někde byli a k nějakému salátu jsem dostala nerozpečnou francouzskou bagetu, no tak to mi tekly sliny až na zem, že protože prostě to, co pro jiný lidi jako je běžná strava, tak pro mě to prostě byl orgán, že jo, protože ty věci prostě jsem nejedla. Nicméně prostě byla jsem zvyklá na takovýhle jakoby věci, typu právě to opravdu tmavý celozrný nebo vícezrný pečivo, chleba a tak dále. No a tahle ta proteinová dieta spočívala v tom, že já jsem vlastně první 6 neděl, nebo respektive měla jsem takovou pauzu, že jsem měla měsíc, pak 2 týdny už jsem jakoby přišla do dalšího kroku a pak jsem se zase vrátila. Kdy v podstatě 3 takový hlavní kroky z toho systému toho stravování byly o zelenině především. První krok byl pouze o zelenině a o vlastně doplňcích, kdy vy potřebujete samozřejmě dostat do těla nějaké proteiny, vitamíny, minerály, stopové prvky a tak dále. Ale nejedla jsem nic jiného než zeleninu. A to ještě jenom jakoby určitý typ zeleniny. Ne, že jako šup, dám si zeleninku na másle, to ani omylem. Potom jsem už přidala maso a další bílkoviny, ale všechno poměrně omezené množství. A teď jsem vlastně skončila po 5 měsících někde na takovém bodě, že pokračuju dál, dávám si prostě především hodně zeleniny, až vlastně po 5 měsících jsem začala jíst ovoce, já jsem vůbec nejedla ovoce. A přišlo mi, že bez ovoce se nedá žít a najednou jsem přišla, že se jako dá žít bez ovoce, že se jako dá jako celkem dobře vyžít, akorát člověk jako musí umět si ty věci připravit chutně a dobře, což já s tím problém nemám. A dá se všechno, stačí jenom chtít, stačí prostě si říct opravdu jako hele to zvládnu a musím říct, že tenhle ten systém mě naučil tomu, že jsem se nejenom teda uvědomila, který ty potraviny dělají mému tělu dobře, ale i jsem si uvědomila, že ať jsem jedla zdravě, tak jsou ještě i další věci, které třeba se jakoby do toho mýho jídelníčku třeba už zpátky nedostanou anebo se tam dostanou úplně výjimečně a moje tělo je třeba nepotřebuje a tak dále. Takže momentálně se na tom tak, že vlastně po 5 měsících jsem zhruba 23 kilo. Míry si teda bohužel nepamatuju, ale jsou poměrně jako hodně slušný, ale asi vám se někam však napíšu do poznámky nebo na displeji, protože fakt si je nepamatuju, já jsem se dlouho neměřila teďkon. Cítím se skvěle, to bych asi měla říct a asi to i na mě vidíte, že se cítím skvěle. A není to vůbec o tom, že jako bych si připadala předtím tlustá, měla jsem pocit, že musím zhubnout, jinak prostě je to strašně. Já jsem si připadala dobře, ale spíš jsem cítila už jakoby na tom těle, že jako, nebo spíš no, na duši taky, ale spíš jsem cítila, jako, že by to chtělo zase se vrátit zpět, že už jakoby nastal ten čas, že už dozrál a vrátím se zpátky. A teď vlastně mě dělí, ještě bych ráda tak ty 2-3 kilka zhubla. A teď mě vlastně dělí opravdu nějaký ty 2-3 kila od váhy, kterou jsem mývala ve 20. Já jsem nikdy opravdu nebyla štíhlá, vždycky jsem byla prostě pořádná holka. Ale nikdy jsem to neměla, takže bych jako měla nějaký, že bych jako byla nějaká rozplizlá, nebo že by mi to všude teklo a tak dál. Takže to zas ne.
Nicméně vlastně končím teď někde u velikosti 44, některé věci jsou mi i 42 a takový to 42, 44 je prostě pro mě optimální velikost. Pochopitelně pro lékaře jsem pořád jako mám těžkou nadváhu a mám BMI úplně jako šílený, ale já si myslím, že je strašně důležité řešit to, jak vy se cítíte. Proto třeba já neřeším váhu, protože váha si myslím, že je strašně relativní pojem. Jo, protože já jsem se třeba hodněkrát setkala s tím, že někde u některých lékařů, jako jsem jim řekla, že vejšku a měřím 174, teď jsem řekla tu váhu a ty mě, no to je strašný, prostě úplně takový jako kroutili očima a ty prostě, no jako, ale přitom jako než se mě zeptali na tu váhu, tak na mě koukali úplně normálně. A každý tu váhu máme jinak, protože já třeba si myslím, že vypadám na míň, než kolik vážím, tak jsem to měla vždycky celý život. A ta váha furt byl takovej tento číslo, který já jsem se snažila dosáhnout a furt vám ty články a ta televize všichni říkala, jak jste tlustý, že jo, jak prostě, když nemáte 55 kilo, tak jste úplně jako bečky pomalu. A tohle si myslím, že člověk musí fakt hodit za hlavu a řešit to, jak se cítí dobře, jak vy se cítíte dobře a ne tu váhu, jo, prostě vnímat se jako celek, jako ženu prostě, jak se cítím já ve svém těle, cítím se takhle dobře, tak prostě zůstanu. Proto říkám, jako pokud nemáte zdravotní problémy a pokud se cítíte dobře ve velikosti 48 a prostě není nic, co by vás trápilo, tak prostě mějte velikost 48, proč ne, jako proč brát jakoby lidem jejich vlastní prostě život nebo jejich vlastní postoj. Já si myslím, že každý ten postoj má jiný a každý se cítí šťastný v něčem jiným. Takže pokud už přestanete být šťastný a zlomí se někde ta hranice, že najednou ucítíte safra, jako něco by to chtělo, tak proto něco udělejte. Vždycky je ta možnost něco udělat. A pokud se cítíte dobře, tak se na to vyprdněte, protože je to váš život, váš problém, vy si tak můžete žít. S tou velikostí jste asi pochopili, že samozřejmě se to týkalo i mého blogu, protože jmenuje se Svět Moldy XL podle Lu, což já určitě úplně nejsem XL, nicméně v té době jsem byla, proto jsem vlastně i ten blog založila, protože jsem cítila, že tyhle ty holky jako já jsem byla, takže mají fakt ohromný problém tady ve společnosti, ať už s oblečením, nebo prostě s různýma jako jak trikama, jo, jak prostě jak na sebe upozornit, nebo jak zakašírovat některé věci, jak prostě zaujmout, jak být krásná a tak dále. No. A teďkon sice už jako nejsem XL, ale každopádně si myslím, že u toho názvu zůstanu, protože asi chápete, že prostě kdybych to přemenovala, že teď se to jmenovalo třeba Svět módy L podle Lu, no tak to je, zní hrozně. Takže asi u toho zůstanou, vidíme, třeba někdy případně to změním, ale já to dělám především pro vás, jo. A myslím si, že to není jenom pro ty, co jsou XL, protože zase není to o velikosti. Já mám v Mangu furt XL a v jiných firmách mám taky XL a někde mám třeba i M-ko, takže pak to jako nedá se to takhle, že říct úplně jako, co je extra large a co je medium, jo. Prostě každá ta značka to dělá jinak, jo. No a teď teda zpátky k tomu hubnutí. Takže, jak jsem zmínila, jedla jsem především zeleninu, především teda jakoby věci bílkoviny a tak dál. A skončila jsem tak, že vlastně, nebo vám řeknu, co, jak teď koním já. Vůbec nejím sladký. Já miluju sladký, opravdu miluju sladký a byla jsem i na něm závislá, jako ne tak, že bych prostě si koupila dva čokoládový dorty denně. Já jsem byla zvyklá, že nesmím jíst to sladký, ale samozřejmě, že jsem tam prostě to muselo být. A jiné čokoláda, já jsem čokoládový typ, no už jo, protože to je jediný, na čem řeším, ale spíš tak jako nějaká buchta, nebo nějaký koláček, nebo nějaký štrudlíček, tak to spíš byly takový ty jako zmrzlina samozřejmě. Teďka já nejím vůbec sladký, jediný, co si dám, když třeba mám chuť, tak si dám prostě kostičku hořký čokolády, myšleno 80% třeba, a na tý si neskutečně jako pošmáknu. A zjistila jsem fakt, že ty věci, když jakoby máte takovej nějaký dlouhý čas, kdy ty věci nejíte, spoustu těch věcí, kterých jste byli zvyklí jíst, tak ty chutě se vám strašně jako změnějí. A potom úplně jako ty věci chutnají fakt jinak. A já jsem třeba těch 5 měsíců normálně jako fetovala, fakt jsem fetovala, takže vždycky, tam se je to těžký skloubit rodinou, protože jí vaříte normální jídlo, že o sobě vaříte něco jiného. A teď jsem třeba vždycky jako vemu chleba, teď fetuju tu vůni toho chleba, že já miluju pečivo, miluju tady ty věci, nebo prostě upeču buchtu, tak fetuju buchtu, udělám něco jiného, fetuju prostě tu vůni těch věcí. A ono to zní tak jako vtipně nebo směšně, nebo spíš tak jako, že si řeknete třeba ježišmarja, tak proč jako takhle jako se jako trýzní.
ale já se cítím strašně fajn, jo, strašně dobře se cítím a cítím na tom těle, že mu to jako udělalo hrozně dobře. To je jedna věc, že jo, to je strašně důležitý pro mě. A hlavně, když jako vy potom vidíte ty úspěchy, jak jako člověk se dostal někam, kde chtěl být, cítíte samozřejmě i to okolí, že vás nějakým způsobem vnímá jinak, i vy se vnímáte jinak. A člověk jako má fakt vyšší sebevědomí, ne, že bych s tím teda někdy měla problém, ale cítíte se opravdu dobře. A to vám prostě nedovolí jen tak jít a koupit si 3 čokoládové dorty a s prominutím si žrat. Ale zůstanete prostě tak jako tam, kde jste byli, jo? Že třeba, já nevím, volíznete žičku, když něco vaříte, ale prostě není to fakt o tom, že by jako jste někdy jako těžce hřešili. Já jsem fakt za těch 5 měsíců nezhřešila. Prostě neměla jsem tu potřebu ani, jo? Protože já jsem cítila, jak to tomu tělu dělá dobře. A já jsem třeba už tehdy, jakoby dřív, než jsem začala, tak jsem fakt měla velký problémy jako s tím žaludkem, že třeba mě bylo těžce a blbě a prostě po všem mi bylo zle pomalu, jo? A tak jsem se cítila jako zvláštně a divně. A teď mě je strašně dobře po té stravě, co jim. A třeba pro mě bylo nepředstavitelné nedát si k snídaní chleba. To prostě pro mě bylo jako nedat si k snídaní chleba. A jsem tam třeba k večeři. To jsem myslela, že bez toho jako umřu, že prostě to nejde. Jde to. Já jsem teď vlastně mnoho měsíců jako by snídala ovoce, zeleninu. Já jsem třeba měla zeleninu a já nevím, šunku a sýr k tomu. Samozřejmě, že jako dřív jsem vůbec nepozřela zeleninu na lačno. To pro mě bylo úplně nepřijatelné, teď úplně bez problémů. Fakt se strašně jakoby změní celé to vaše tělo a ten organismus a začne ty věci prostě přijímat jinak. Teď po těch 5 měsících jsem začala jíst to, že třeba jsem si udělala, že si udělám třeba bílý jogurt, samozřejmě odtučněný, nebo do těch 2,5% třeba tuku, a do něj si dám žičku medu, malou žičku medu, a dám si do něj ořechy čerství. A to prostě mě naprosto jako uspokojí, já jsem absolutně šťastná, samozřejmě dám si kafe, jsem absolutně happy, prostě je mi dobře. A pak si dám zase na svačinu, samozřejmě je teda důležitý, to bych měla zmínit, jen 5x denně, jo? Takže je opravdu důležitý dodržet ten režim, jíst 5x denně, nešidit to, vždycky ten čas se na to najde. A asi bych i měla říct, protože zase jsem volala tu Berličku. Volala jsem ji především proto, že jsem zkoušela spoustu různých typů stravování, ale pro mě prostě, ač ty lidi uznávám, různí odborníky a tak, tak pro mě prostě, ať jsem měla různě, že jo, napsané jídelníčky, tak pro mě prostě s mojí prací, dětma, rodinou, ohromným domem, veškerým vytížením, který já mám, a opravdu toho je strašně moc, si myslím, na jednoho člověka, tak já jsem nebyla schopná jako udržet to tak, že bych si prostě dala, teď co plácnu, jo, třeba dejte si 7 deka manga a k tomu si dejte prostě 8 gramů pohánky a k tomu si dejte 3 gramy papáji třeba, jo. Tak to pro mě bylo absolutně nezvládnutelné, protože třeba, já nevím, papáju nebo avokádo nebo něco třeba jim doma třeba jenom já. A teď samozřejmě vy tu věc, protože jste ji měli jeden den a pak jste ji měli třeba za 4 dny, tak jste ji samozřejmě vyhodili, protože vy jste si ukrojili takovýhle kouzíček a celý vám to zbylo. Takže jste furt jako vážili a furt jste to někde jako krájili a teď furt jste jako připravovali. Ne, že bych tady nepřipravovala, ale tak jako fakt už od voka, jo. Prostě 150 gramů masa, tak šuplátek masa k tomu zeleninu, ale jakoby zelenina v neomezeném množství. A už jste nemuseli řešit, jestli to je půl rajčete nebo 3 deka brokolice nebo čeho. Takže pro mě to fakt byla Berlička, která mi strašně pomohla, protože jsem nemusela 5x denně myslet na to, že prostě musím vážit 3 deka manga třeba, jo, prostě něco takového. No, a teď se dostaneme k tomu, co není úplně pozitivní a určitě by to mělo být jinak, ale já to prostě přiznám se vám a nebudu vám tady lhát a vymýšlet se, protože mi to připadá prostě jako nefér, by mi to přišlo vůči vám i okolí. Samozřejmě byste měli mít nějaký pohyb, měli byste cvičit nebo dělat něco jiného. Já musím říct, že jsem skoro těch 5 měsíců prostě necvičila. Já vím, že bych měla a vím, že jsem měla, nebo takhle, vím, že jsem měla, že ten pohyb tam měl být, ale zaprvé si myslím, že opravdu se naběhám poměrně hodně, ale takový to klasický cvičení, a to jsem fakt byla zvyklá, ještě minulý rok jsem dělala prostě pilates a jogu a předtím zumbu a tohle. Já díky mnoha okolnostem, které teď v mém životě jsou za poslední rok, tak jsem tak strašně vytížená psychicky i fyzicky, že prostě jsem na to neměla sílu. Absolutně jsem neměla sílu prostě v 9 večer, kdy pro mě končí ten den, abych se sebrala a šla třeba na cross, nebo na kolo, nebo někam jinam, protože jsem byla tak strašně vyždímaná a tak strašně vyčerpaná, že jsem prostě fakt na to neměla sílu.
A já jsem furt jako s tím hrozně bojovala, měla jsem hrozný výčitky, protože jsem si říkala, ježišmarja, to musím, když přece bez toho to nejde, všichni to říkají a tohle. A i jako vnitřně to cítím, protože samozřejmě jsem byla zvyklá celý život na ten pohyb. Ale pak jsem si řekla, jako já to nebudu prostě lámat přes koleno, nebudu tady prostě umírat v 9 večer někde, já nevím, na krosu, když cítím, že prostě vedle mě leží hromady čurbesu po dětí a neuklizený nádobí a tohleto a teď prostě sebrat poslední síly. Neměla jsem fakt na to tu energii, takže to rozhodně by takhle být nemělo, ten pohyb by tam měl být. Já vlastně až teď jsem zapojila pomaličku, že jakoby si sem tam zacvičím jogu, přidám cross a další ty aktivity, ale je to fakt až teď, že teď pomalinku cítím, že jakoby se do toho mám energii dostat, asi tak jako do toho hubnutí, jo? Že prostě já si myslím, že mnoho lidí to má tak, že by nemělo, opravdu nemělo by to být z okolí, nemělo by to být tak, že vám někdo z okolí řekne, ty si tlustá zhubni, protože to vám akorát ublíží. Musíte to vy cítit tady a tady. Musíte fakt cítit jako já jsem připravená, chci tu změnu, udělám tu změnu, dokážu to, prostě jsem dobrá a zvládnu to prostě. A věřte mi, že to fakticky zvládnete. Samozřejmě dá se to zvládnout i jinak. Já si myslím, že mnoho lidí, kteří jsou opravdu zvyklí s takovou tu českou kuchyní a tyhle ty věci, že jenom během normální, racionální stravy jsou schopní zhubnout úplně krásně. U mě se to fakt jakoby vymykalo tím, že já jsem ty věci všechny jedla a tudíž už to tělo nemělo jakoby z čeho hubnout, protože prostě jsem furt jedla tyhle věci, jo. A já bych buď musela nasadit opravdu extrémní pohyb, aby to tělo začalo něco dělat, což jsem ale nemohla, protože jsem fakt na to fyzicky neměla. A nebo jsem potřebovala nějakou tu berličku k tomu, abych to prostě zvládla schodit. To se podařilo, takže já jsem prostě na sebe jako v podstatě pyšná, nebo jako neberu to tak, že bych si říkala, wow, jsem hrdá, ale jsem ráda sama za sebe, že jsem jakoby takhle daleko došla. Jsem ráda, že se v tom udržuju hlavně, jo, protože vlastně byla jsem, že jak víte, 15 dní na Krétě. Budete se divit, ale neměla jsem s tím problém. Já jsem se strašně jako bála, protože to fakt bylo jediné, čeho jsem se bála. Jsem říkala, jakmile budu na dovolen, to bude konec. Prostě to nezvládnu, to psychicky vůbec jako nezvládnu, abych si nedala zmrzlinu a prostě nenacpala jsem se tam něčím dobrým. Fakt to bez problémů šlo. Protože vy se opravdu dostanete do takové fáze, že tak strašně vnímáte každou tu věc, co jíte. Že vás to nenechá prostě sejít někam, že byste si řekli, tyjo, teď se najím nebo nacpu, prostě ne, prostě fakt to tělo jako už se cítí tak dobře s tím, co má, že prostě místo, já nevím, hranolek a nějaký pici prostě si dáte skvělou zeleninu, grilovanou nebo čerstvou, k tomu si dáte trochu fety, k tomu si dáte třeba grilovanou rybu a cítíte, že to jídlo je fakt tak dobrý, jste úplně v pohodě, jo, takže místo zmrzne jsem si třeba mražený jogurt, který má málo kalorií, a je fantastický, já už se těším, až se hrám někde tady, že jo, myslím, že v Paládiu už to začne dělat taky. A prostě nefakt jsem s tím neměla problém, jako opravdu musím říct, že jako jsem, za to jsem pyšná, jako na to jsem na sebe pyšná, jestli na tý dovolený jsem to zvládla a fakt se to dá. Ano, musím říct, že to bylo hlavně tím, že jsme měli all inclusive a člověk si fakt mohl vybrat z toho, co tam jakoby bylo vždycky něco vhodného pro sebe, to uznávám. A myslím si, že pokud byste třeba v takovéhle fázi byli, takže je určitě jednodušší objednat si takovouhle dovolenou, kde prostě máte to jídlo k dispozici, než chodit někam do restaurace a furt jakoby vybírat si pokrmu, i když samozřejmě dá se i to, jo, ale tohle je asi taková jakoby jednodušší cesta. No, tak teď nevím, jestli už to mám končit, zkrátka, to je moje cesta, minus 23 kilo, taková stará nová lů, nebo nová stará, nevím. Já rozhodně vím jedno, jo, já v tom hodlám pokračovat. A krom toho, že si myslím, že jsem měla velmi dobrý zdravotní styl nebo způsob toho života, tak ho ještě jakoby změním, jo, ještě jakoby vím, že jsou věci, že třeba zůstanu u toho, že třeba až ještě malinko bych fakt chtěla ty 2-3 kilíčka a až půjdou dolů, jestli půjdou, třeba nepůjdou, třeba to tělo si řekne, hele frajerko, máš už dost, už se to prostě nehne. Tak pokud se to hne, tak vím, že třeba určitě jakoby zase dostanu naspátek, že si třeba dám, já nevím, krajíček celozrnnýho chleba k snídani, že si dám věci, které třeba teďkon vůbec nejím, že budu jíst jim ovoce teda i teďkon, ale jim ho jako tak jak jako poměrně jako málo, ale vím, že si třeba dám i občas tu zmrzlinu, i občas něco, ale všechno občas, jo, nebude to tak, že bych si prostě dala k obědu koleno s křenem a k večeři prostě, já nevím, rajsku s knedlíkem, no tak to já jsem nejedla nikdy,
Ale jakoby vím, že do toho jídelníčku zpátky některé ty věci zapojou, nicméně třeba už vím, že třeba nebudu večeřit třikrát týdně prostě celozrnný chleba s něčím. Protože prostě pro to mi tělo je to špatně, já to sama na sobě cítím, že je to špatně. Taky třeba jsem se naučila pít otučněný mlíko, který jsem nesnášela. Fakt já jsem cítila otučněný mlíko, úplně se mi obracel žaludek. Dneska já si pochutnám na latéčku s otučněným mlíkem. Prostě si pochutnám. A když jdu do kavárny, tak zásadně prostě chodím jedině do Starbucks nebo do Kosty, Costa Coffee, nebo tam prostě, kde vím, že mi udělají kafe z otučněného mlíka, pochutnám si na něj, fakt mi jako ani nemám problém s tím, že bych si řekla, ježi, ty máš tohle, abych si to dala taky. Mě prostě chutná, já si fakt na ně pochutnám, když jdu do klasický kavárny, tak si prostě objednám jenom preso klasický a mě to vyhovuje. Nemám s tím žádný problém, nemám už dneska problémy do kavárny a nedat si k tomu dort, což jsem dělala dřív, že jo, samozřejmě ne často, ale prostě občas něco k tomu nějaký ten. A nevím prostě, že zákusek, jako to mi přišlo, že to musí být. Dneska třeba už s tím problém nemám. Já si fakt dám kostičku hořký čokolády a jsem prostě spokojená. A určitě se vrátím k tomu, že si dám sem tam něco, jak už jsem zmínila. Ale rozhodně jakoby ten život se mi fakt úplně převrátil. Za těch 5 měsíců já jsem začala vnímat to svoje tělo ještě jinak, než jsem ho vnímala. A strašně doporučuji všem takovouhle změnu, protože není to o těch kilech. Dokonce bych řekla, že vůbec to není o těch kilech, spíš je to o tom jídle, o tom, že najednou zjistíte, co vám dělá dobře a co vám nedělá dobře a co třeba tomu tělu chybělo, jo? Nebo co třeba vám vadilo a najednou třeba, já nevím, já teď třeba dělám úžasnou celerovou polívku, kdy třeba celer, já jsem dřív nesnášela celer a teď on prostě dělám fantastickou, jednoduchou, super dietní celerovou polívku, ke konci na talíři dám toho samozřejmě manželovi smetánku, sobě si nedám nic a je fantastická a dokonce fakt chutná i lidem třeba, který celer nemají rádi a spoustu těch věcí, které já mám fantazii velkou, že říkám, jsem jako poměrně snad zdatná kuchařka, myslím si, že ano, že opravdu ta fantazie je ohromná, že i bych řekla, že se blížím trošku k chlapskému mozku v tomhletom směru, v tom vaření, že jsem jako hodně improvizuju, nevařím nikdy podle receptu, prostě to, co mám, něco vyrobím, vytvořím a mám hodně ráda koření, mám ráda prostě jiný věci, ne takový ty typický. A díky tomu fakt jakoby najednou zjistíte, že ten váš život je jiný. A že ty věci, které jste jedli, vlastně vůbec k tomu životu nepotřebujete, jo? Takže najednou prostě já vidím, že já nemám problém nejíst chleba. Já jsem chleba a pečivo neměla 5 měsíců. Dovedete si představit tohle, kdyby mi někdo řekl před půl rokem, že prostě skoro, že půl roku nebudu jíst chleba a žádný pečivo, no tak by si zaťukala na čelo, jestli se jako nezbláznil, že bez toho se jako nedá přežít. Dá se přežít, docela jednoduše, docela lehce. A já jsem pak zjistila, že mimo organismu ta mouka prostě absolutně nevyhovuje, že mu prostě jako vadí mi ta mouka, prostě nedělá mi dobře. A celozrnná mouka, ano, jako když jako si upeču doma třeba chleba, vím, že ho tam zase dostanu do toho jídelníčku, teď zatím ne. Nicméně mouka mi prostě dobře nedělá a vím, že ji tam rozhodně dávat nebudu. Jo, to stejný jiný věci, které prostě mi nevyhovují absolutně. Vy jste se mě ptali na ten jídelníček, takže vám tak třeba naťuknu, co já jim přes den, abyste věděli, jo. Takže, jak jsem říkala, jsem dřív snídala, jsem si udělala obložený talíř a dala jsem si třeba vajíčko na tvrdo, dala jsem si k tomu třeba šunku, já teda jím šunku pouze z více jak 95% nebo minimálně 90%, což je docela problém sehnat, já ji kupuji většinou v Lidlu, protože tam není problém sehnat šunku z 96% masa, nebo si koupím opravdu dobrou šunku od Kosti. Nebo případně nějakou, ono i u té kuřecí je to hodně těžký, jo, že fakt to jsou většinou taky ty různý separáty, ale i třeba v Lidlu dostanete tu kuřecí s, nebo krůti z 96%. Já hodně teda jim šunku od Kosti, nebo nějakou opravdu kvalitní šunku, dám si k tomu sýr do 30%, takže si dám cottage, aj dám nějaký lehký, já nevím, lerdamer nebo něco, co je jakoby odtučněnej ten sýr. Cottage teda jim velice často, ten jim jako hodně. A dám si k tomu třeba hromadu rajčat, papriku, já nevím, prostě okurku a takovýhle věci. K svačině mám většinou nějakou zeleninu, to znamená rajčata, okurky, prostě to, co zrovna jsem předtím třeba neměla, že abyste to nejedli teda furt dokola, tomu si dám třeba právě zrovna ten kotič, nebo si dám pod máslí třeba, nebo si dám co, nebo třeba teď už si dám klidně i kousek ovoce. Předtím jsem teda snídala tu ovoce, zeleninu a šunku a něco a teď si třeba ráno dávám, že si, jak jsem už zmínila, ten bílý jogurt, do toho třeba oříšky a půl žičky medu, ne víc.
a pak si k tomu dám třeba ještě něco dalšího, klidně i kousek ovoce, protože to ráno je přece jenom takový, že si myslím, že to je bez problému. Nebo upeču nějaký opravdu třeba, nevím, něco si dám i třeba celozrní, upeču nějaký celozrní opravdu jenom z vloček, třeba dám si, nebo si dám do toho jogurtu třeba trošku vloček ještě, jo, aby to bylo, aby člověk měl nějaký ten start, nějakou tu vlákninu. No a na svačinu zase to stejně, to už jsem zmiňovala, že jo. Na oběd si zpravidla dávám maso, to jim teda často, takže si dáme krůtí steak, kuřecí steak, rybu, vyloženě, jak se to jmenuje, hovězí, ale libový. Ale zpravidla si dávám krůtí, kuřecí nebo rybu. Dřív jsem teda vážila do těch 150 gramů, teď nevážím, dám si klidně 200 gramů, jako neřeším to nějak. A k tomu zase zeleninu, dám si třeba, nevím, vařenou brokolici, dám si někdy i polívku, ale teda ne klasickou, ale dám si třeba zeleninovou polívku, zeleninovýho třeba bujonu, já ne nějakýho biobujonu, když třeba nemám svůj bujon. K masu si dám třeba brokolici, nebo si dám dušenou zeleninu, nebo si dám třeba čerstvou, teď v létě samozřejmě nemám chuť na teplou zeleninu, takže si dám normálně studenou zeleninu, jakoukoliv, co mám doma, kedlubny, prostě řapíkatej celer, fenikl, dělám z toho různý saláty a tak dál. No a k večeři si zpravidla dávám, teď těchto vedrech právě nemám moc ráda tu teplý, když nebyly vedra, jsem si klidně udělala třeba gratinovanou brokolici. Udělám si brokolici, jenom jsem si udělala na to česnek super, na to jsem posypala jsem prostě poměrně dost sýru, jako samozřejmě do těch 30% v sušině, tuku v sušině. A dala jsem to na olivový olej, dala jsem to zapíst třeba, tak to byla moje večeře. Nebo jsem si udělala třeba vaječnou omeletu, plněnou třeba kus zeleninou nebo šunkou. A teď, když je právě vedro, tak si třeba, když si nedám snídaně nebo k svačině kotyček, si dám třeba k večeři kotyč, k tomu si třeba nakrájím kus šunky, k tomu si zase nakrájím hamaru zeleniny, nebo si k tomu dám třeba nevím, kus jednu meruňku nebo něco, ale já se hodně snažím, když už si dávám ovoce, tak se ho většinou dávám teda dopoledne, jo? Že většinou to odpoledne se nechávám jakoby takový to. A nebo si samozřejmě k večeři dám zase maso, když na něj mám chuť, takže zase si dám třeba rybu, nebo prostě dávám si třeba i makrelí filety, v nějakém kvalitním oleji, třeba tak samozřejmě sleju, jakoby papírovou utěrku sundám ten olej, i když samozřejmě nechám ho tam trochu, že, ale není to, že by mi to v tom plavalo, tak se mám třeba i nějaký filet z mořský, já nevím, ryby nebo z makrely nebo z něčeho, tomu zase hromada zeleniny, nebo si třeba dělám, když si dělám maso, tak si k tomu dělám třeba nějaký dobrý dip, no z bílého jogurtu, česnek, bílej jogurt, olivový olej, různý typy koření, bylinky, já hodně používám bylinky, takže do všeho bylinky. Takže takovýmhle způsobem já vím, samozřejmě není jen to stejný, že? Je to různý, jo? Grilovanou zeleninu si třeba udělám, nebo prostě to je, to bychom tady byli dlouho. Zkrátka zhruba takhle, já určitě klidně se ptejte, já vám však napíšu, co zhruba ještě kdybyste nevěděli, tak samozřejmě něco poradím. No a to je vlastně všechno, takovýmhle způsobem já teda jim. Teď nevím, jestli jsem nezapomněla na odpolední svačinu. Asi jo. Tak odpolední svačina, v podstatě to je hodně podobný, prostě vždycky jak na co mám chuť. Takže zase si dám třeba zeleninu, k tomu si dám zase nějaký prostě bílej jogurt, dám si do toho třeba nějakou vlákninu nebo něco. Zkrátka, aby to tělo tak nějak mělo všechno, co jakoby potřebuje. Jo. Vždycky se koukám, aby to bylo jako vyvážené, aby tam byla vláknina, aby tam byly nějaký prostě minerály, aby to bylo tak nějak jakoby obsažený v tom všem, bílkoviny samozřejmě, aby to mělo prostě všechno, co jakoby člověk potřebuje k životu, aby byl fit. A já se cítím opravdu velice dobře, velice fit, to jste asi i zaznamenali, i mě jako hodně chválíte a mluvíte o tom, takže asi je to evidentní, že ta změna byla dobrá, že byla k něčemu. Tak, co dál? To je všechno. To byla moje cesta ke zhubnutí. Já myslím, že jste se tak nějak dověděli všechno, co jste chtěli. Jako netrapte se tím, pokud cítíte, že fakt bez té bedečky to nezvládnete, tak co, jako vůbec, jako vy nejste povinovaný někomu cokoliv jako říkat. Samozřejmě já jsem se taky setkala s tím, že prostě lidi říkali, já tady to nemám ráda, tady ty prostě, tady ty různý prostě diety a tohle, prostě to je jako, stačí prostě jít zdravě a je to, jo, ale opravdu v mém případě prostě to nešlo jinak. Já to vím a cítím to, prostě nešlo, to fakt to nešlo jinak, protože moje zdravá strava byla furt stejná prostě a já jsem jako jenom tou zdravou stravou nedocílala vůbec ničeho, takže v mém případě byl potřeba nějaký ten mezník zásadní a to se prostě stalo. Mě to pomohlo, mě to vyhovuje, já se cítím báječně a vím, že ten život prostě půjde zase trošku jiným směrem a za to jsem prostě ráda. Akorát prostě mějte pevnou vůli, já si myslím, že to opravdu jde zvládnout, tak jsem to zvládla bez problémů. Ano, neříkám, že prostě se občas nestane, že já nevím, teď jsem pekla, že jo, klukům
čokoládový dort 9 tabulek čokolády a dvojitej medovník a obojí to vypadalo úplně úžasně. Já prostě to samozřejmě neříkám, že prostě jsem tam nesvintala na té oslavě, jo. A věřím tomu, že jednou jako přijde doba, kdy si třeba dáme ten kousíček toho dortu, ale teď mi to přišlo zbytečný, protože jste jakoby tak hrdý na sebe, že jste to někam jako dotahli. A cítíte, že ještě není ten konec, že ještě trochu jako chcete jako jít níž, tak nemá smysl si to kazet kusem dorota třeba, jo? Protože proč? Jako, prostě pak akorát člověk jako má špatný svědomí, takže radši já jsem si zase dala kousek té hořké čokolády, nebo jsem si dala kousek ovoce, abych měla něco sladkého a hned jsem se prostě cítila líp a bylo mi líp a prostě nebo jsem si třeba udělala, nevím, zmrzlou z tvarohu třeba, jo, prostě z jemného otočeného tvarohu, mě dotvoří, teď jsem to dala. A je to taky vynikající, prostě nemá to v podstatě žádný kalorie, je to zdravý, nebo si jenom zamrazím nízkotučný jogurt třeba, jo. Takže dá se, jako fakt se dá přežít, bez problémů se to dá zvládnout a věřte mi, že ten výsledek stojí za to a hlavně to rozpoložení psychicky taky stojí za to, protože vy vidíte, že ta cesta je jiná v tom životě. A skutečně je to o jiném životním stylu, to je jako stoprocentně. No až když přidáte ten pohyb, který já už jsem teda přidala nebo přidávám, tak si myslím, že pak je to úplně dokonalý, protože potom cítíte, že ten život opravdu má trošku jiný smysl, než jenom si nacpat bruch. Jo, že prostě to, ne že by to někdy mělo můj smysl, ale já jsem třeba hodně ujížděla na dobrých círech, třeba francouzských a jiných, jo, víno, že jo. Samozřejmě žádný alkohol, prosím vás, to jsem asi zapomněla zmínit, takže 5 měsíců bez jakéhokoliv alkoholu. No, tak to občas jako bylo těžký, protože když jste s přáteli, že jo, nebo takhle, tak máte chuť si dát sklenku vína, to ne, že ne. To jako člověk se musí maličko jako zakousnout, ale zpravidla to jde fakt bez problému. I v restauraci si bez problémů vyberu, dám si prostě kus flákoty, nějaký steak a k tomu si dám, já nevím, fazolky, samozřejmě bez slaniny, že jo. Ale jako jde to fakt bez problémů se najít i v restauraci, jde to bez problémů to zvládnout a cítit se fakt dobře a to okolí opravdu jakoby reaguje tak, že se cítíte tak dobře a hlavně vy sami se cítíte tak dobře, že prostě vidíte, že to mělo nějaký smysl. Tak, už jsem kecala hrozně dlouho. Mějte se krásně. Děkuju za všechny svoje příznivce, děkuju za to, že třeba se i ptáte třeba, nebo prostě komentujete třeba různě jakoby některé moje videa, nebo i třeba ty moje změny, nejenom fyzický. Děkuji, že jste při mně. Všem rejpalům bych zkázala, ať rejpů dál, že mi to jedno. Jedno mi to není, ale já to chápu, každý máte svůj názor a každý to prostě vidíte jinak. Mně je naprosto jasný, že spousta lidí, který by řeklo, jako, že jsem to dělala blbě, nebo že bych to měla dělat blbě a ty si nejedl tohle a měla bys jíst ještě tohle a tamto. Je to náš život, my s ním děláme, co chceme, já jsem sama se sebou maximálně spokojená a s mým výkonem nebo s mým cílem, skoro cílem. Takže je to každýho věc a každý si prostě bychom se měli opravdu cítit tak dobře, jak se cítíme. Takže zdravě jíst, uvědomit se, co člověk jí, další věc, fakt vám vřele doporučuju. Hejbat se, aspoň když to jde, jako aspoň trochu, aspoň chodit, nebo aspoň prostě se opravdu projet na tom kole, prostě nějaký ten pohyb, pokud samozřejmě vám v tom nebrání nějaký třeba zdraví, tak zase zvolit třeba něco trošinku jiného. Ale já si myslím, že jsem důkaz toho, že třeba jde i bez toho pohybu, pokud jste opravdu na tom tak, jako jsem byla já, nebo jako jsem já, že ty možnosti a ta energie a ta síla opravdu jde tolika směrama, že už jako mi na to nezbývalo těch sil. Ale není to proto, že jsem líná, je to proto, že prostě je to určitý životní období, velmi složitý a velmi těžký. A ty, co mě znají osobně, hlavně mý přátelé a rodina, tak přesně vidí, o čem mluvím. Vy to bohužel nevíte, nezlobte se, nebudu to říkat, tady obzvlášť ne. Ale zkrátka jde to. Jde to i bez toho. A když prostě cítíte, že už to jde, zařaďte ten pohyb do toho běžného života a sami uvidíte fakt, že ta změna je ohromná a že vám prostě bude skvěle. Báječi. Stejně jako mě. A to neplatí samozřejmě jenom pro ženy, platí to i pro muže. A věřte mi, že to jde i s tou rodinou. Je to někdy těžký, ale jde to. Můžete vařit rodině a sobě jinak a prostě mít to trošku jinak než ostatní, jde to zvládnout. Tak, to bylo ode mě všechno. Já vám přeju, ať se máte krásně. Všichni, co chcete zhubnout, nebo co se chcete cítit líp, jděte do toho. Opravdu věřte mi, že ta změna je velká i pro vaši mysl, i pro vaši duši, i pro vaše tělo. Držím vám všem palečky. Pokud chcete do toho jít, ať to zvládnete, protože tady vidíte živý důkaz toho, že to jde. Živý důkaz. Teď nevím, jestli je něco vidět.
Takže jde to zvládnout a určitě to zvládnete i vy, když jsem to zvládla já s tolika milionem prostě věcí, co mám na starosti, zvládnete to bez problémů. Takže jo, tak se mějte hezky a těším se zase někdy u dalšího videa. Nechte mi komentář, jestli vám něco líbilo, jestli chcete cokoliv vidět, napište mi. A tak dál, jsem tu pro vás. Děkuji, že se na mě koukáte. Jestli vám video líbilo, dejte mi lajčíček, prosím, prosím. A jestli neodebíráte, dejte odebrat. Mějte se krásně. Ahoj.